Ferenc tak, že máte, až tam teď Sebastian Kourelka, Marek Neužil, když to kuta s Marek Hraček a Vrofer, Martina Řeka a Bojda Kukočka, a tam jsme letěli Lajčko Šimu, usáli jsme to Hermerál, takže otočíme to. Místo první Matěj Svetlý, Fordrosky Polepus, Vény Fordrosky Polepus, no a ta dvojka trojka, Fordrosky závodníků, vypadá to líp pro Sebastiana Kourelku, BMX Lajč. Pak tam bude mít se krásně šestka, tak to bylo hodně drsný. Tohle dvojka, Krištof Kota, stane se třetí a šestka. Marek Neužil naprosto drsným zákrokem našel na to čtvrtý místo. Takže místo první stále Matěj Svendlík, BMX Fordrosky Olympus, místo druhý Sebastian Kourelka, BMX Fajč, místo třetí Krištof Kota, a místo čtvrtý Marek Neužil.